Ahoj všichni, vítám vás u nového videa a dnešní video bude ten návod na hvězdu. Rozcvičíme si nohy. Což je docela i potřebné. I ruce. Dejte nohu dopředu a zkoušejte švih. Můžete to zkoušet i víckrát. Musíte mít hlavně ruce od sebe a ne úplně blízko. A máte hotovo? Fail. Doufám, že se vám teda video líbilo. Byl tam jeden fail, ale by se mi nebyla já, kdyby tam nebyl ani jeden fail. A jestli se vám video líbilo, můžete zanechat like, odběr, sdílení a nějaký hezký komentář. A ahoj!